po 13. letos pořádáme podnikatelské soutěže Vodafone firma roku a Česká spořitelna živnostník roku. Menší a střední firmy jsou bezesporu motorem české ekonomiky. Česká ekonomika na nich stojí. V uplynulém ročníku se nám přihlásilo více než 6,5 tisíce firem. Kromě jejich výsledků samozřejmě sledujeme podnikatelský příběh, který je často neuvěřitelně silný a působivý. Kolik věcí jako přišlo od malých jakoby podnikatelů, prostě tady od těch jako lidí, kteří něco vymyslejí a ty velký je potom jakoby převzali, koupili a tak dále. Vždyť je to vidět, že jo? Tato soutěž si mimo jiné klade za cíl upozorňovat na problémy a vlastně napomáhat k jejich odstranění. V současné době není na trhu dostatek pracovníků, není ani vzdělání na té úrovni, jak bude budoucnost požadovat. Součástí soutěží je taky anketa Absurdita roku, ve které se snažíme upozorňovat na některé byrokratické nesmysly, se kterými se musí majitelé potýkat. V loňském roce v této anketě vyhrála povinnost odvádět DPH i z faktur, které nebyly podnikatelům proplaceny. Vyhlášením ankety Absurdita roku startuje v podstatě nominační fáze podnikatelských soutěží. Ten, kdo zaujme na krajském kole porotu nejvíc v obou kategoriích, tak se zároveň potom stává celorepublikovým finalistou. Celá soutěž je potom zakončena slavnostním vyhlášením v Praze na Žofíně za přítomnosti významných osobností podnikatelského života a samozřejmě za velké pozornosti médií. Co se týče budoucnosti podnikání v Česku, vidím to velmi optimisticky. Ekonomice se daří. Firmy nemají problém se zakázkami, nemají problém s odbytem. Já si myslím, že české podnikání má tradici, opravdu už od batě, a máme na čem stavět a my můžeme dosáhnout ještě lepších výsledků, než dosahujeme. Je to pro nás energie. Je to pro nás o tom, že určitě jako to, co děláme, tak dává prostě smysl a požene nás to zase trošku dál víc. Je důležité pracovat dobře, pracovat poctivě, takže je možné získat i toto ocenění. Rozhodně to svůj význam má. Do budoucna očekávám, že v soutěži Firma roku živnostník roku bude přibývat mladších, technologicky orientovaných firem a také bude přibývat žen podnikatelek, což už jsme viděli i v předchozích ročnících. Baví nás objevovat zajímavé podnikatelské příběhy. Baví nás o nich dávat lidem vědět, protože země, kde se dobře podniká, tam se určitě i dobře žije.